Hele, co to je tady? To je pavouk. A jak hezky vypadá ta kusadla. Tak ho dáme sem. A něco dobrého se nám promění ve větvičku. Tak máme pana větvičku. Huldo, pojď sem. Tak. A to si zase schovám do inventáře a budem pokračovat zde. Říkal jsem si, že bude možná zajímavé ukázat vám RPGčko, které vlastně čerpá ze severské mytologie a mám z toho ještě lepší pocit, než když jsem hrál vlastně Skyrim ve VR. Tak dívejte. Tak teď skočí a jde na něho. Tak, on se napapá, člověk zůstane celý a já se dostanu tady, vidíte? Zatím to vypadá, že nám nic neubrali. Tak. A co to máme tady? Tak. Já si to schovám, tady vezmu nějaké věcičky, to je nějaký svitek možná. Toto bylo co? Ježiši, znílé maso. Fuj. Takže skoč na to. Napapej se, ale jenom tak stříd mě. Aby tam něco zůstalo, protože ještě budu potřebovat možná jednou otevřít ty dveře. Vidíte, že i ta voda vypadá krásně. Se si jako nemůžu dotýkat, ale vypadá to fantasticky. Jdeme na to. A tímto opustíme kopku. Tak to zkusíme. I žralok půjde asi s námi. Já jsem teďka fakt na začátku té hry, že třeba mám za sebou půl hodinu. Ale říkal jsem si, že natočím krátké video z toho, jelikož to vypadá úžasně. Tak, když podržím Y, tak se dostanu sem a vidíte? Teď už jsem bůh a to je ona, ta, ve které jsme byli. Je to skvělé, že se mění ten pohled a máte takový ten pocit, jestli jste hráli Black and White nebo tady ty božské hry, tak je to skvělé. Tady želvička. Jejda, necháme ji hezky být na pokoji. A vezmu si želvu tady. A já nevím, kde se to už mutuje, jestli zde. Jo. Ne, to jsem jí rozmáčko. To jsem nechtěl, takže další želva. Božská síla ať vstoupí. Ne, ona chce utéct toho má. A máme želváka. Želváka ninjáka. To je krásné. Tak si ho dáme sem. Přišli jsme možná od toho žraloka, ale to nevadí. Máme nového kámoše. Tak. Může mi říkat klidně pane Třísko. Tyjo. Ten vypadá hezky, tento želvák. Její rybičku má tady pověšenou za sebe. High five! Tak ty seš dobrá želva. Počkej, nechceš mi ublížit, doufám. Ne. Tak, tady vidíme jeho schopnosti. Má 450 života, útok 40. Vidíš, želvo? Běž tam a použij svůj štít. Ty jo. A já mezi ním projdu. You continue to impress my pupil. Tak to bylo super. Hele, co to je tady? To je pavouk. A jak hezky vypadá ta kusadla. Tak ho dáme sem. A něco dobrého se nám promění ve větvičku. Tak máme pana větvičku. Huldo, pojď sem. Tyjo, myšička. Krysa spíš. Ty jsi ale hezká. Chceš? Nebudeš papat? Tak nebudeš, nevadí, tak. A máme už i štít, takže máme meč a štít. A Loki je zde. Musíme jít furt jako k němu. Tak a je to. Tak a teď ho máme porazit. Oj, oj, oj. Abych tady do něčeho nebouchl v pokoji.
Zmizela hlava. Tak a opouštíme tutoriál. Děkujeme tímto Lokimu a já myslím, že jako krátká ukázka z této hry to stačilo.